Co to je? To je, příteli, pinta. Čepují pinty? Mhm. To si dám. Tak se zdá, že jsme konečně přežili ten lockdown a v každém případě hospody se otvírají a my můžeme konečně vyrazit zas do nějakého mini pivovaru, což dneska taky uděláme. Pár slov o tom lockdownu. A bylo to docela strašidelný a nám nezbývá než doufat, že už je to za námi. Ale já jsem byl tak trochu příjemně překvapen, jak ty mini pivovary a ten mini pivovarnický průmysl a tohle všechno přežil. A vypadá to, že to přežil docela úspěšně. Tím nechci říct, že si jednotlivé pivovary vedly úspěšně. A muselo to být pro ně dost těžké, ale já vlastně skoro nevím o žádným mini pivovaru, který by byl kvůli tomuhle zavřen, který by to nepřežil. Asi nějaké takové budou, ale vypadá to, že jich není moc. Na druhé straně se pořád otevírají nové. A do jednoho nového se dneska podíváme. Ale zdá se mi teda, že ty mini pivovary tvoří mimořádně stabilní a robustní součást našeho průmyslu a že na této součásti jde tedy stavět. Tady u nás v Hradci Králové docela úspěšně fungovaly a některé z hospod, které čepují ty mini pivovary, fungovaly během celého lockdownu. Zejména tedy hospoda na Malém Lůžku vypadala, že se jede velmi úspěšně. Lidé si tam neustále chodili do džbánu a do petek pro to mimořádně dobré pivo. A tou poslední dobou toho lockdownu už tam bezostyšně postávali kolem hospody a pili. A teď už můžou sedět v zahrádkách a v zápětí a budou moci i dovnitř. To znamená, že ke svému potěšení jsem zjistil, že průmysl mini pivovaru, pokud ne úplně vzkvétal, tak se nějak docela úspěšně držel. To je samozřejmě něco, co nás musí těšit a já doufám, že teď už budeme moci opět v tomhle videoblogu pokračovat, navštívit nějaké nové pivovary, možná navštívit znovu některé z těch, v kterých jsme už byli. Dneska se vypravíme do mini pivovaru, který je nový, je v Pardubicích a jmenuje se U Vojtěchů. Takže prohlídka stránky pivovaru U Vojtěchů je docela triviální, protože o tom pivovaru tam skoro nic není. Jediná podstatná věc, kterou se dovíte, je, že v nabídce pivovaru je ležák Podlipák 11, polotmavý ležák Fanda 12 a IPA Matilda 12,5. Jak se dozvíte při návštěvě pivovaru? Tohle jsou piva, které mají ty zrovna na čepu a kromě toho ještě vaří nějaký stout a ještě něco podobného. Jinak tady na stránce máme odkazy na jídelní lístek a na bowling, který je taky v restauraci k dispozici. Jsou tady nějaké novinky, ale o tom pivu a o pivovaru obávám se, že se vlastně nic nedovíme. Můžeme se tady podívat ještě na prohlídku restaurace.
Restaurace vypadá takhle na první pohled pěkně, s pěknou zahrádkou. A tady vidíme i něco z toho pivovaru, nějakou tu varnu, nějaký sudy, ale obávám se, že o moc víc už toho tady nebude. Tady je znova ta restaurace s nějakými pivy. Do restaurace se tady podívejme skrz ten web, protože tam se jinak ještě nedostaneme. Takže tady je spousta všelijakých obrázků, včetně nějakých soch, které zřejmě najdeme někde kolem té restaurace. Ale to je v podstatě všecko, co nám ta stránka řekne. Takže pivovar Vojtěchů leží v Pardubicích, na předměstí Pardubic, blízko vlakové zastávky Pardubice Pardubičky a z hlavního nádraží v Pardubicích. Je to asi 4 kilometry a je to už takové klidné části Pardubic, kde se dobře sedí v té zahrádce. No. Tak nám konečně otevřeli zahrádky, nám se obnovil vstup do říše piva, takže se musíme zase konečně po dlouhý době někam vydat. Je to sláva, jako když letěl Gagarin do vesmíru, si myslím. A my jsme v Pardubicích. Pardubice na tom s minipivorem nikdy nebyly dobře, jak už jsem myslím říkal. Navíc teďka z nádraží, před kterým stojíme, se odstěhoval pivovar Bahno někam buchvíkám. Takže tady zbýval vlastně jenom jakýsi minipivovar, který provozoval nebo provozuje velký pivovar v Pardubicích. Ale teď jsem se dostal, že tady otevřeli nový pivovar. To je vzrušující pivovar Vojtěchů. Tak se tam pojďme vydat. Takže pivovar Vojtěchů. Takhle vypadá zvenku docela pěkně. Počasí je takový trošku aprílový. Není úplně ideální na sedění venku, ale mohlo by být podstatně hůř. Tak se podíváme. Na jedle vidíme. Tady vidíme nápis, který nám říká, že je tady nový pivovar u Vojtěchů a že máme vyzkoušet jejich poctivý piva. Tak to máme taky v úmyslu. Takže tadyhle ta zahrádka, tadyhle ta půlka není zastřešená momentálně, tak je pochopitelně prázdná. Tady sedějí lidi. No a tady je napsáno, co tady pro nás uvařili. A to je zřejmě jejich standardní sortiment. Podlipák 11 ležák, polotmavý ležák Fanda 12 a IPA Matilda 12,5. Velmi slabá IPA překvapivě, tak to budu zvědavej. A jestli je dobrá a takhle slabá, tak to je úžasná věc. Tak, jsme u Vojtěchů. Mám tady teďka 11 podlipák, ale vymyslel jsem teď takovou inovaci, že vás nebudu otravovat s tím, jak ochutnávám každý pivo. Protože já, když si toto smilším pisk, tak stejně nevím ještě úplně, jaký to je. Tak já to všechno ukoštuju. A až budu na konci, tak vám podám souhrnnou zprávu o tom, jak mi co ochutnalo. Ale počasí nám sice u Vojtěchů úplně nepřeje. Trochu prší, ale vypadá to tady pěkně. Tak, jsme to všechno ochutnali, mají tady pěkný půl litry teda, to se musí nechat. Jinak jsme teda
Tady 11 pod Lipáka světlou, 12 Fandu polotmavou a končíme tady Matildou i Pou. No, ty ležáky byly takový trošku bez chuti a bez řízu. Ipa je taky taková, ne úplně, že by se voní psalo domů, ale všechno se to dá pít, všechno jsme to vypili a hlavně, že tady je zase ten novej pivovar, to je skvělý. Takže celkové zhodnocení pivovaru Vojtěchu. Pokud tam zajdete, určitě neuděláte chybu. Na druhou stranu a nesmíte mít nějaká přehnaná očekávání. Je to takový ten typický pivovar, který pivem zásobuje především svou hospodu. Vaří ho celkem slušně, ale ne, že by se o tom psalo domů. Takže pokud budete v Pardubicích, podívejte se tam.